Čas se zastavit nedá. Sotva se většina našich osadníků stačila vrátit z velkého zeleného vandru. Už je tady jaro roku 1978. No a na tento čas uchystal šerif Hombre se zbylými osadníky z táborové osady Vlce z Hradního údolí třetí potlach k 6. výročí založení osady. A kde jinde by mohla osada vlků potlach dělat, když ne na svém kempu Severka? Kemp se jednoho květnového pátku začíná měnit na malou mateřskou školku. Netopír s Žanetou se rozrostly osinka, stejně jako Hombre s Božkou od dcerku. Když tou paru neklape, sem tam pistol hlesne, falešný hráč klesne, péra jinkaj z kanape. Při kroku pisky činu, mají z toho psinu, štouchají se do břicha. A pak celé rikatádo, zpívá píseň do ticha. Rikatádo, jak tornádo, letí. Právě byl vyvěšen program a já vás seznámím s nabídkou soutěží. Ohňový souboj, dekomat, tremský trojboj a bíčí zápas. To jsou ty odpolední. Večerní, klasický, více zpěv, solo zpěv a veselé vyprávění. Než vypukne první soutěž, která v programu není, začíná krmení mas. Dospělí se nacpou sami, mláďata je nutné nakrmit. První klání je pěkně mokré, jde o klasické přetahování koženou kanadou. Ale každý ze soutěžící dvojice stojí na jedné straně širokého potoka s ledovou vodou. Zůstaneme tam spolu sami, láska tě změní, vždyť to nic není. Mé malé chatě pod kaňonem, tam poznáš, jak mám tebe rád. Až budem sami, daleko za horami úsí. Soutěže pokračují sobotní odpolední várkou. Ta první se nazývá ohňový souboj. Ve výšce asi půl metru je natažen na dřevěných tyčkách slabý provázek. Soutěžící po odstartování musí vyhloubit jamku pro ohniště, nazbírat klestí a jedinou sirkou zapálit oheň. Komu přehoří provázek jako první, vyhrává. Vše se ti jarem bude stát, zůstaneme tam spolu sami. Láska tě změní. Samozřejmě, že po skončení klání byl soutěžní plac upraven do původní podoby. Až budem sami, daleko za horami usína. Opět se přesouváme k další soutěži, tentokrát na louku pod Severkou. Tady proběhne dekomlat. Pravidla dekomlatu není potřeba příliš rozvádět. Oba borci mají zavázané oči a obuchem smotaným z deky se snaží zasáhnout soupeře. Zásahy a vítěz pokračuje v dalším kole. První dvojice, Bob se Špekem, začíná opatrně. Kelly s netopírem zase předvádějí styl vrtulník. Ještě je tak občas vědět, kde je soupeř.
kamarád Bob z toho kásu by přešel přes Steve'a z toho Yukon během chvilky. A jsme ve druhém kole. Tady se utkává Kelly s Teddym. Protože porota ve složení Hombre a Antouš se nebrala servítky, dostala občas také svůj díl od soutěžících. A přidali se i přísedící kamarádi. Další soutěží je trojboj. Účastník je přejmenovaný na běh bažinu. I tady se soutěžilo ve trojicích vyřazovacím způsobem. Pro první úsek bažinou byl každý závodník vybaven dlouhou tyčí. Odešel jsem z domova, snad stovky mil. Líté boje sledují kibicové Lída a Alina ze stínu statné břízy. Že odešel jsem z domova, snad stovky mil. Čas ten lásce ublížil, vzdáleni jsme 500 mil. V opakovaném semifinále se schází trojice Netopír, Teddy a Rudo. Těžkých chvil, srdce mi teď prožívá moc těžkých chvil. Celou noc dnes přemítám, že jsem zůstal sám a sám, lavici teď nátražní. Poslední jmenovaný šerif osady Supové Rudoch se do cíle dopravuje s Víronem Kotníku. A to prosím, ještě nejsme u konce soutěže. Lavici teď nátražní založená. Porota vyhodnocuje výsledky jednotlivých rozběhů a konečné pořadí rozhodne start ve skoku o tyči do dálky. Pravidla jsou drsná. Při skoku kratším jak 3 metry se hold dopadá do bahna a začíná Jerry. Harmonika dopadá do bahna. Stejně tak i Bob. Tak ty dálce daleký, zůstanu sám. Tak ty dálce daleký, zůstanu sám. Za odpolední soutěže jsou na tlachovišti před večerním programem předávány ceny, tedy placky vítězů. Díky nízké citlivosti dostupných 8mm filmů se večerní soutěže zaznamenat nepodařilo. Probouzíme se do nedělního rána, které notorickým spáčům zpříjemnili připravenou snídaní přítomné skvau. Tak na dalším potlachu a nebo jen tak na vandru, ahoj! Cestou k šerifovi Mikeovi na Yukon si přiblížíme část Krušných hor od osady Košťany Střelna. Začínáme hájovnou liškárna nad železniční tratí 13G z mostu do Moldavy v Krušných horách.
trať pokračující okolo Strážního domku Václavka do stanice Dubí opouštíme a pokračujeme proti proudu Sviního potoka ke druhému ramenu železniční trati z Dubí do Mikulova. Okolo rozpadající se hájovny státních lesů na Jedlovce pak pokračujeme na kemp Yukon. Tady právě probíhá za účasti kamarádů Upa, Boba, Květáka a Harmoniky palivová brigáda pro doplnění paliva pro příští zimu. Volání, smůla, štěstí, zklamání.